Máme zavolat stažnou, tady vypadla zátka jenom, no nevím zátku, tady mi nikdy nepadla. Tady jenom až šoubovací zátka, vole. Pojedem, to, tam dáme zátku jenom do píči. Nevím, někde musí vypadat ta možná zátka. Tady je, hele. No? Ten vícek, ten vícek až čisto. Modrej. Tady je. Šup. Jedem. Tady je. Připoutej se. Dobrý, tady já tě na šroubu. Jo? Jeď. No, to je, jak se tam vylilo. Slyšíš mi? Ne.